Proč nosím těžké věci vždycky jen já? No to je prosté. V naší rostodivné partičce vědců, kteří nemají co ztratit, jsem já ten chytrý, volovec ten vtipný a kutrapálí je roztomilý cizinec, který se snaží pochopit naše zvyky, leč marně. Tím pádem na tebe zbývá funkce svalovce. Víte co? Ukončím to. Penny už ten prsten dál nechce. Dala mi ho, mám ho. Já posílám ho zpět. Kde je ten prsten? Myslíš tenhle ten? Příště si hlídej okolí, když močíš na veřejných záchodcích. Dej mi ho. Ne, je můj. Je nás všech. Přestaňte, tohle je absurdní. No tak ho pust. Ne, nepustím, ty ho pust. Navrhuju, aby patřil tomu, kdo ho bude držet jako poslední. Fajn, ale nemůžem začít až doma? Jasně. Pust ten prsten. Dobře, začínáme teď. Víte, že večer běží filmový maraton na Sci-Fi Channel? Počkat, můj laptop. Došlo vám, že přijde chvíle, kdy to bude trapné? A nebyla už, když jsme takhle zídili? Rád bych vám třem odpadlíkům oznámil, že odpor je marný. Když jsem strávil 2,5 hodiny na lince se zákaznickým servisem Hewlett Packard, jen abych si postěžoval na jejich zákaznický servis. Chceš se hádat o trpělivosti? Penny mě donutila shlédnout všech 5 řad sexu ve městě. Je jich 6, kámo. A kruci. Co? Vodopády, tříštící se vlny, bublající potučky. Co to děláš? Podprahové zprávy. Navodím vám pocit, že chcete čůrat. Kapající kohoutky. Prosakující žlábek. Čůrání. Tohle nefunguje, kámo. No, to víš, že to funguje. Musím čůrat. Tak se pušť prstenu a běž. Já bych si taky rád odskočil. Fajn, počítám tedy do 3. 1, 2... Počkej, aby bylo jasno, až nepočítáš do 3. Postavíme se? Nebo čůráme? Postavíme se. Výtečná volba. 3. Něco mi říká, že to byl špatný nápad vzít si dneska semišky. Ahoj, Sheldne. Představ si, byl jsem na správě fakulty a náhodou jsem zaslechl jméno letošního vítěze rektorské ceny za vědu. A chceš mě zase vykoupat v tom, že mé zásluhy byly opět jako vždy přehlédnuty? Já jsem William Shatner teoretické fyziky. Dobrá, příteli, povídej, kterého namyšleného podvodníka ocení tentokrát. To jsem rád, že se zeptal takhle, tebe. Já vyhrál? Vyhrál jsi. Já vyhrál. To je překvapení. Ne to, že jsem vyhrál, to si nikdo nezaslouží víc. Vlastně to není překvapivé, bylo to nevyhnutelné. Co mám udělat dřív? Nejspíš zavolat matce. Počkej, už vím. Udělám sám se sebou rozhovor a umístím ho na web. Tak tomu přeju. Jo, zrovna William Shatner teoretické fyziky potřeboval namasírovat své ego. State that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery. Televize Prima uvádí teorie velkého třesku. Já už můžu! Dobře. Dámy a pánové, náš čestný host, doktor Sheldon Cooper. Díky, prsku, přebírám to. Tak jo, lidi, jste připraveni na trochu zábavy? Máte znalosti diferenciálního počtu a alespoň rok algebraické topologie? Dobrá, přijde vtip. Víte, proč kuře přelezlo Mebiovu pásku? Aby se dostalo na stejnou stranu, bazinga. Neutron vejde do baru a barman ho odpálí. Neutronům alkoholické náboje nepodáváme. Haló?
Vím, že tam jste. Slyším, jak přijímáte kyslík a vydáváte naopak oxid uhličitý. Vypadá to, že zde máme některé akademické hodnostáře. Doktor Randall z fakulty geologie, jediný muž, který je ve svých zásadách pevný jako žula badača. Utahuju si z geologů, ale jen proto, že k tomu oboru nemám žádný vztah. Ale teď zase chvíli vážně. Proč tu vlastně všichni jsme? Protože jsme vědci. A co vědci studují? Vesmír. A z čeho je vesmír tvořen? Jsem tak rád, že se zeptal. Je tam antimon, arzenikum, aluminium, selenium, hydrogenium, oxygenium, nitrogenium, renium a nikolum, neodymium, neptunium, germanium. A všichni! A železo, americium, ruthenium, uranium, europium, zirkonium, lutecium a vanadium. Jenom Aziati! A lantan a osmium a astot a taky ještě rádium. Leonarde, mohli byste mi odpovědět na pár otázek ohledně událostí včerejšího večera? Jasně. První otázka, kde mám své kalhoty? Odpověď najdeš na YouTube. Co tam mám hledat? Už je to načtené, jen dopust. Takže lidi, ponořme se do matiky. Jen a jen trojrozměrné přemýšlení omezuje naší představivost. Můžu si stáhnout kalhoty přes hlavu? Ovšem, že ne. Brání mi v tom mé tělo. Ale pokud budeme mít přístup do vyšších dimenzí, můžeme poté přesunout kalhoty okolo našich těl skrze právě čtvrtý rozměr. A dny sundávání kalhot budou sečteny. Bože můj, to už nemůže být více ponižující. Ještě vydrž. Pro astronomy v publiku, připravte se na odvrácenou stranu měsíce. A tady je černá díra. Čau, Leonarde, můžou existovat obří mravenci? Podle Sheldona neexistují. My s Howardem tvrdíme, že můžou, aby byl lepší dopravní prostředek než Batmobil. Ignorujete zákon druhé a třetí mocniny. Obřího mravence by rozdrtila tíha vlastního exoskeletu. A pro pořádek, pořadí superdopravních prostředků je tryskový batoh, vznášedlo, transportér, Batmobil a pak obří mravenec. To nemáte nic lepšího na práci, než debatovat o možnosti existence obřích mravenců? Co je s ním? Možná je v citlivém bodě svého měsíčního cyklu. Chceš tím říct, že má mužské dny? Pochopitelně ne doslova. Ale už v 17. století vědci objevili 33-denní výkyvy hladin mužských hormonů. Zajímavé. Proto propláču tolik dní uprostřed měsíce. Ty dobře víš, o čem mluvím. Zapomeňte na obří mravence. Co takhle obří králíci? Malý nebo obří, nemám králíky rád. Vypadají, že chtějí něco říct, ale nikdy to neudělají. Králíci mají dýchací soustavu, která by umožňovala veliký vzrůst. A jen na okraji jde o jedny z mála savců, kteří mají šourek před penisem. Možná o tom chtějí mluvit. Leonarde, co říkáš ty na obří králíky a polohu šourku? Je mi to upřímně jedno. Vážně? Vždycky, když jsme probírali neobvyklé zvířecí genitálie, měl si dost kontroverzních názorů. Co chcete? Je mi to u krysího zadku. A je to zadek obří krysy? Jo, jen tak pro pořádek, obří krysy jsou možné. Můžeme se bavit o něčem jiném, co vzdáleně souvisí s životem na téhle planetě? Dobře, co tohle téma? Proč se Leonard chová jako obří blb? Teda, pokud jsou obří blbové možní. Ovšem, že jsou. Koukni se na něj. Prosím všechny o pozornost. Nechal jsem nám pro naší zdrcující odvětu vyrobit tyhle krásné dresy. Wesley Crusheri? Ne, Wesley Crusheri. Wesley Ho Crusheri.
To nechápu. Wesley Crusher je postava Vila Wheatona ve Star Treku. Pořád nic. Je to taková chytrá slovní hříčka. Tím přivlastňovacím pádem k jeho postavě naznačujeme, že jsme Crusheri, tedy drtiči Wesleyho. Promiň, ale Wesleyho Crusheri mi zní jako skupina, co má ráda Wesleyho Crushera. Ne, tak znova, ti Crusheri nejsou s ním, ale proti němu. No v tom případě bys ta dvě slova musel prohodit, aby to bylo Crusheri Wesleyho. Posloucháte se vůbec? Nejsou to Wesley Crusheri ani Crusheri Wesleyho. Jsou to Wesleyho Crusheri. Je koukej, pojmenovali po mně svůj tým. Ne, to není. To je jedno. Jo, na match.com jsou povolnější holky než na eHarmony. Počkej, zavolám ti zpátky. Vyhrál jsem sázku a přichází výhra. Nevím jak vy, ale já ty super schopnosti cítím.